Dámy a pánové, já vás zdravím a vítejte u 24. dílu Let's Play série na GTA San Andreas. V poslední části jsme se věnovali nastražení několika kil trávy do kufru auta jednoho zdejšího advokáta, což mu vyneslo krom začení a skurvený pověsti, hádám, že i katr. Tadyhle na té nedaleké stavbě, tam jsme museli naučit slušnému chování partu hrubých dělníků, který byli oškliví naší malou sestřičku. A v tomhle díle opět pokračujeme po hlavní storyline. Tady ty úkoly u naší garáže dostaly nový logo. Koukal jsem do mapy do Legend, je to logo Triády. Takže hádám, že se ukáže vůzy na scéně. A to zní jako Cezar, to není vůzy. We gotta find out who's supplying those cats. Read your mind, Holmes. I picked them up at the Mulholland intersection, and I'm trailing them now. Okay, I'm coming to meet you. Better make it fast, Holmes. These boys are hanging around. Takže ve zkratce nám Cezar říkal, já stavím mu tu motorku. Ve zkratce nám Cezar, to je policej. To je zmrt, ty vole. Kurva. Už jsem myslel, že se nezastaví na červený. Stůj ty. Já prostě nechytnu. Tak tady. Ve zkratce nám Cezar... Hej, tak co je? No jestli je tady to předvěst toho, jak mi to dneska půjde, tak tě prdel. Nastup si kámo, jedem. Ve zkratce nám Cezar říkal, že jeho sestřenice mu dala echo. Že se v okolí San Fiera pohybuje auto gangu Balas. A Cezarovi to nedalo, stopoval je. A teď si máme rande, protože určitě nás zajímá, co kurva Balas dělají tady. Proč se nezdržou ve svém rejonu v Los Santos, co pohledávají kurva v San Fieru. Děkuju, pane policajt, jdi do prdele. Dobrý song. Já se namrknu kam. Ty krávo, takovou dálku až jo. To si děláš první. Ještě to není čas, takový. Ty máš spěch s Cezarem tam a tam, máš na to 45 vteřin. Ví co? ani bych se nedělal, kdyby něco takového přišlo. Tak. Tady to řízneme. Jo. To mě je běh z ty auta vždycky objeví takhle pár metrů před tebou, tyhle, to je... Wow. Je RPS 2, kurva. Co bych chtěl? A mám strach přilížit, tak má tady, tyhle. Tady to vemu, pod mostem. Ne, tím bych se dostal úplně nikam do prdele, musím... Tady. A nejbližší cesta přes vodu je moje cesta. Ty vole, co se tady splašil ten červený ty. A děkujem šerife, tu motorku využiju. No dík, že jsme to postavili. Je moje motorka. Dobrý, díkej. Díkej save, radši mamince blbečku. My pokračujeme. To je ta cesta. To je směr Daily Morris, přečete vole, dobře. Vypadá to, že Cezar to zakempil někde u Daily Mor. Co to je za stanici, ty vole? Playback, jo? Hraju docela slušně. Co trochu roku. Radio X, co tam dávají? Oh, ty vole, to je styl, jdu. To je dobrá muzika. Tady rozparádíme trošku. Počkej, jo, už jsem. Já ho málem přejel, ty kurva Cezara, ale... Mě ty hrajou tyhle moji oblíbenou skladbu, kámo, tak jako... Tak nic, no dobrý. No jo. Naskočím si. Nechápu. Tady, co se zase tady děje, ty vole? Šerifové zase tady nikoho klátí, ty vole.
Angel Pine, počkej, kudy tam mám jet. Tak ne tudy, když vyjedu, takže doleva. Koukám na to, že to Angel Pine je taková, ty vole, prdel světa uprostřed ničeho. Tak jako docela se tady dějou zajímavý věci, ty vole. Tady v tom městečku. Nás tam ta hra hodila, byl tam ubytovaný Trud, byl tam k vidění Tempeny, byl tam k vidění Cezar i Scandal. Koukám, Angel Pine asi oblíbená destinace uprchlíku před zákonem, ty vole. A teď to máme vzít kudy, ideálně. Ideálně to je asi úplně jedno, co? Tady jde jedno na tutu. Oddal to. To je úplně jedno, kudy, kurva. Dobrý, jo. Nemáme radost, nemáme. Já bych to vzal nějakou zkratkou přes tu divočinu, ale mám strach, abych to auto neobrátil na střechu. Ten Lowrider se z té střechy nedostává tak snadno. A tady v té misi, jestli to auto rozstřelím, tak můžu jít zpátky do San Fiera. Si tu misi vyzvednout, opět jít pro Cezara. A opět směr Angel Pine. Teď tady předjedu. A ACAB, tak hezky. Počkej, co tady ten most, hodí se mi. A to by mě odvedlo úplně do prdele, takhle. Tady předjedeme Zetora. Je zvláštní, že Cezar na tom autě nemá hydrauliku, tyjo. I on, vole, ví, že to je píčovina, dobrá jen takový to poskakování na Los Santosky nádraží. Jinak je to úplně kouký. A pro nás závodníky je to naopak rušivý element. Ty se trošičku přidali, pánové. Jo, ten tady drandí, ty vole, na tý pajce. Co vám hraje naše oblíbená Gayrose. To co, Los Santos Radio. Co by tady to sjelo dolů? No, tak to obrátím, ty jo, to je strmý jak seně, to ne. To ne, kámo. Gayrose, schválně. Jo, tady to má koule. Tahle skladba má kurva koule. Ty vole, ještě jsem tady nejle rychle. To je na mě, kámo, jsou všichni agresivní, ty vole. Proč tady nejsou svodidla nějaký, nechápu. Aby to mě zmáklo a já vylítnu, vole. A auto nějakých houbařů. Podstavený. To by se síčový, který auto postrádal, náramně hodilo. Jelej, ty vole. Ty vole, že samek. Taxikáři jsou tady docela ostrý, ty vole. Trošičku lidi ťukneš, ty vole, a už se ven z toho auta. Už tě naložit. Ty krávo. Tak teď si musím odechnout, teď jsem měl asi zástavu srdce, ty vole, na chvilku. Ten Lowrider se tak jednoduše obrátí, to je strašný, ty vole. Musíme se zarovit, ty vole, za naše skoro dva míče pořídit, ty vole, nějaký auto do terénu. Tady tu sračku to věřit nemůže, ty vole. A to je nějaká uspávačka. Playback tam hodíme. Tady už to poznám, tady už jsme jde blízko, ne? Našeho Angel Pine. Jasně. Tam na to koukáme, to je ono. Už jsme Angel Pine. Tak. Kam tady Cezare? Tady máme říznout. A tady hotdogář, pak si dáme nějaký chili dog. Tě na střechu.
tak. Tady potřebuju foťák, pokud si dobře pamatuju. No, jsem na střeše, no. Je tamhle, aha. Dobrý, dobrý, dobrý. No jo, se neposer, ty vole. Nebo to schválně. Fotograf, jo, vyfotografuji ksichty cílů. Ale buď rychlej se zoomováním, jasný, chápu, chápu. Tady je nikdo? To je Ryder, to poznám tu jeho káru, vole. Rod, ty Shermhead! This business is bigger than any gang, is it? Ten business je větší než jakýkoliv gang. Co tady to? Toho neznám, ty vole. Co je tady ten essay? This guy take himself real serious. That's T-Bone Mendez. Tady někdo. What now? Is that it? No to je. Hey, who's the gringo? I don't like the tam to byl nějaký T-Bone Mendez. A tady ten gringo je kdo, kurva. How many of these clowns are there? Kolik toho je tady? Ah, I know a pimp when I see one. They being clever about this. It ain't no exchange of nothing incriminating. Co? Ty vole. To byl nějaký pasák, ne? Říkal. No, tak jsme vyfotili ty vole T-Bone Mendeze, Rydera. Nějakýho týpka, ty vole, a... asi pasáka, nebo co to mělo být, to je fuk. That was some heavy shit. We better split up and get out of here. I'll meet you back at the garage, eh? Coolio, we got what we came for anyway. A proč mi jako nevzal sebou? Já používej svojí foťák, abych, vole, v San Fieru mohl vyfotit nějaký zajímavý věci, to chápu, no, ale ty vole. To mě jako nechal tam Angel Pine? No fakt, že jo, ty vole. Fakt, že mě nechal až v Angel Pine? A já teď se tam musím dostat zpátky do San Fiera, jo. Proč je ten... No, přesně tak, kámo. Přesně jak říkáš, ty vole. Proč je ten idiot jako nevzal sebou? No, to je kolo, to je mi kolo, to piči. Teď ty vole, tady to bude asi game, tady ten díl bude asi jenom ty vole, v tom jednom úkolu, protože než se zase do... Jo, sorry. Než se zase dodrkocám do civilizace. To hotel už není trud. Jsem už pitý v naší garáži. Tady to má fantastickou energii, říkal, takže tomu se tam líbí. Ah, výborně. Motorka. To jsem potřeboval, ještě ten skuter, ne, jenom ty vole. No, lepší než nic. Furt lepší než ta naše předchozí kára. Ach jo, to jsou tyhle emoční songy tady tu. Co když to zkusím říznout tu dima? Bych si mohl dát nějakou zkratku, ne tady. Ty krávo. Na skútru to není špatný. Even with someone they love. Protože máte tady ty vaše harlejky, jak nic moc, pánové a dámo. Ty vole, tady zástup taxíků, co to kurva je, ty vole. Čekaj, kudy ty vole, já bych to mohl vzít? Já bych to mohl tady strhnout rovnou tím, co zkrátím brutálně, protože tady asi se budu jezdit do kolečka jak pičus, takže... Geronimo! Tak, to bylo impozantní skok. Ty vole. Hezky, hezky, hezky. Tak. Jsme skoro doma. Jsem čekal, že ještě vyleze a nasází mě, ty vole.
Hezká slečna. Dovolte, uvněte, tak. Dobrý, tak asi něco jiného. Jo, to je ono, kurva. Pořádný repec. Musíme zpátky k našim garážím teda. T-Bone Mendez. To jméno je povědomí, si vybavuju tak nějak z minulo. Byl tuším taky vedoucí nějakýho gangu. Dost možná, že tady těch Sanfiero Riffa. Bacha. Jedu. Hop. Bacha. Tak jo, berme další úkol. Tentokrát už fakt triáda. Nebo opět fejková triáda. Kde je Jeezy, ty vole. Hey man, you get them flicks developed. What's up, Woolsey? Hey Carl. I was just explaining to your brother-in-law that we were friends. Oh yeah? Well look, Woolsey, I need to get some info from you, man. What exactly do you boys want to know? Who are these putas, Holmes? Why don't you go take a look? These guys? Yeah. They're the Loco Syndicate. They're pretty big time, I think. Don't have any dealings with Loco them. Syndicate. We don't touch blow. Now this guy runs things. I don't know his name. This guy is T-Bone Mendez. He's the muscle. And who's that guy? That's Jizzy B. He's the biggest pimp in town. He helps set up the deals. Největší pasák ve městě, jo, kurva. Tak to si to asi vysvětlíme, vole. Já jsem největší pasák v Los Santos. Oh, Jizzy? Jizzy runs the Pleasure Domes Club in that old fortress under the Gap Bridge. Hey, good looking out, Woolsey. No problem. Don't be a stranger. All right. Jít do Jizzyho klubu, OK. Martin, jaký máme čas, anebo já se na to vyjebu a tady to dneska ukončíme. Nějakých 20 minut, to je OK, máme jeden úkol za sebou a do Jizzyho klubu se ještě musím náležitě ustrojit. Díky za sledování, doufám, že se epizodka líbila. Mějte se fajn a čágo.